Tak lidi, vítejte u nového videa. No a v dnešním videu to bude takový návrat po půl roce, myslím, že už to tak je, na YouTube. Takže tohle video nebude úplně jakože budeme hrát nějaký challenge na to. Tohle vám spíš řeknu nějaký novinky nebo prostě jako co jsem dělal toho půl roku, jak jsem nehrál. Já se omlouvám teďka, já vím, že to říkám furt, ale prostě nevím, jestli někdy bude možný, že budu moc točit každý den, kámo, každý den, teď trochu se slabím, každý den, kdybych prostě mohl točit, jako každý den bych mohl točit prostě Fortnite, takže jako kdyby to šlo, tak bych byl rád, no. Takže tohle je jenom takový video na uvítání. Jinak já teď to točím v koupelně, abyste se dívali, protože se spolu tak divný pozadí. Jinak, co jsem vám chtěl říct, tohle možná i bude možná trochu novinkový, a to třeba o tom, že za 2 týdny už nás čeká sezóna 2. A co dostaneme v sezóně 2 do hry? Možná přijde, nebo asi budeme mít ve hře iShow Speeda s Kajcínem. Oni jak měli ten stream, Kajcena, teď to říkám dobře. A no, tak jak měli ten stream to. Pak ještě, jestli jste čekali na ten emote od XXXTentaciona, jestli říkám právě dobře, tak ten se odkládá, jo? Ten se odkládá. Takže ten by se měl odložit, takže ten asi bude až někde jindy v shopu. No a jinak. No a teď, co jsem to takhle, jako lidi, kdybyste se pak divili, proč mám prostě malý level, tak je to tím prostě, že jo, a jestli vám přijde, jako že mám nějak tam prostě jsem půl roku netočil, no a jako dlouho jsem nehrál Fonko, takže mám takovýho jako, že nejsem úplně kamo nejlepší, takže jako jestli vám přijde, že je noob, tak jako, že jsem noob, tak máte pravdu, protože jako úplně, já ani nezabiju tady na noob, protože jsem dlouho nehrál, takže tak no. Jinak, teď se vrátily i skiny na Valentína. Jestli jste se mohli všimnout shopu, teď jsou, tak určitě neváhejte koupit. A ještě Fortnite Mars, kdo si chtěl koupit a nestihl, tak je v shopu zpátky. Takže kdo by se ho chtěl koupit, tak teď neváhejte, jsem se tam sekl. Tak neváhejte a kupujte, než zase bude pryč. Se omlouvám, a tohle video asi bude krátký. Jako nemám co říct, úplně jsem tohle neměl promyšlený. Příště asi půjdeme do dálky to. A mohli bychom dát i soutěže, o kody, o výbak si bychom mohli hrát. Já jsem fakt noob, no. A jinak nevíte, jak získat ten skin, mě právě nejde, když tak napište nějaký tipy do komentářů, nebo to, on se mi právě nejde získat. Jo, takže, GG. Jsem hned spawnul. No, tohle video teda bude krátký, nevím, jestli teda tohle se vám bude úplně líbit, je to takový jako trochu nějaký novinky jsem vám řekl, ale spíš to jenom takhle, že to. Také lidi, já doufám, že se vám tohle video líbilo, tohle teda bylo po půl roce, takže teďka to ještě nebude jako úplně
že jsem úplně rozjetek ve Fortniteu, protože jsem ten Fortnite dlouho nehrál, právě jak jsem natočil. Tak se mějte a u dalšího videa zase ahoj.